začaly první svatby, jsou komorní. Na Slezském rynku byl zájem o sazenice a knihovna obnovila provoz. V nových zprávách taky vyúčtování a platby nájemného, tahové zkoušky stromů a bohužel i koťata pohozená v popelnici. Nezapomínáme ani na 75. výročí osvobození Bohumína. Nabídneme ještě nikdy neodvysílané vzpomínky pamětníků. Vítám vás dnes v ručně zdobené roušce, jejíž autorkou je bohumínská výtvarnice Lubice Jaroňová z ateliéru Bart. Do obřadní síně bohumínské radnice se vrátili snoubenci. 6 týdnů se svatby v Česku nemohly konat. Vláda je v rámci opatření v boji proti koronaviru zakázala. Podle rezortu vnitra totiž nepatřili mezi neodkladné úřední záležitosti. Prvním oddacím dnem po uvolnění opatření se v Bohumíně stala sobota 25. dubna a zájem byl velký. Nevěsta, ženich, oddávající, matrikářka, svědci a pár hostů. Maximálně 10 lidí v obřadní místnosti. Tak teď do odvolání vypadají svatby v Česku. Navzdory tomu je zájem. Vůbec v první svatební sobotu po uvolnění opatření v Bohumíně přišlo rovnou 5 párů. Při obřadu jsou povinni všichni mít roušku, dodržovat od sebe odstupy, být teda rozesazení, což se nikdy nedaří, protože jsou tady i přítomny děti. Snoubenci nemusí mít roušku, jednak proto, aby jsme si je mohli identifikovat, že jsou to opravdu oni, a jednak proto, ať mají pěknou fotečku ze svatby, aspoň tak. Jsem povinna upozornit jak snoubence, tak hosty, aby použili dezinfekci, která je umístěna v budově úřadu. Pokud tak neučinili, mám tady samozřejmě připravenou dezinfekci, aby si dezinfikovali ruce. Mezi prvními snoubenci, kteří mohli do obřadní síně zavítat, se v Bohumíně stali Zdeňka a Dušan z Bohuslavic. Ženich pochází z Bohumína. Jejich svatbě přihlíželi děti Jan, Vojtěch a nejmladší Tina Marie. Vzhledem, až uvidíte fotografie v rouškách. Někdy totiž porovnáváme, jak jsme se za ty roky změnili. Samozřejmě jsem si připravil i jiný proslov, který navazuje na tu situaci, vysvětluje trošičku ten stav. A přeju těm novou manželům, aby přesto, že to bylo za takovýchto podmínek, nebo možná právě proto, že to bylo za takových podmínek, tak aby to o to víc utužilo ty jejich vztahy a aby jim to vyšlo. Táží se vás, pane ženichu, zda chcete vstoupit do manželství se zde přítomnou paní Zdenkou Blokšovou. Ano. Děkuji. Táží se vás, paní nevěsto, zda chcete vstoupit do manželství se zde přítomným panem Dušanem Brčkem. Ano. My jsme byli připraveni mít svatbu maximálně do 15 lidí, takže nás to ani jakoby moc neomezilo. Vy jste využili hned toho prvního termínu, je to záměrně? Nechtěli jsme to odsouvat, protože jsme si říkali, když pak se uvolnění jakoby povolí, takže se na nás nedostane řada, takže jsme to říkali, že to využijeme, první možnost, která byla. Na svatbu, kdy svědkové jsou v rouškách, také rodina je v rouškách, se asi hned tak nezapomene. To ne. Víc nemám tomu co říct. Matrikářky musí po každém obřadu vydezinfikovat psací potřeby i stůl. Zkrátka všechno, čeho se lidé mohou dotknout. I v mimořádných podmínkách se bohumíňáci snaží být nad věcí, včetně oddávajícího. Všimněte si stylově sladěné roušky, motýlka a kapesníčku na klopě. Byl to velmi milý dárek od Centra sociálních služeb, které mě i místostarostům ušilo tento speciální set, a tak jsem se hned na to těšil. Přizpůsobil jsem tu gumičku velikosti a myslím si, že je to pěkné. Takže na tyhle ty svatby se nedá zapomenout? Myslím si, že na žádnou svatbu se nedá zapomenout, hlavně na tu vlastní. Jsou ti, kteří si chtějí říct ano i za těchto podmínek, což jsou zrovna případ snoubenců, kteří uzavírají manželství dnešní den. Jsou to 3 z 5, kteří měli uzavírat manželství 21.3. A ti další jsou zase takoví, kteří chtějí svatbu opravdu šaty s vlečkou, hodně hostů, všechno to, co ke svatbě patří. Takže přesunouváme termíny na podzimní termíny. Výjimkou nejsou ani páry, které svatbu odložily rovnou na příští rok. V době, kdy platil zákaz uzavírání sňatků, původně plánovalo svatbu v této obřadní síni 15 dvojic. Statné
stromy, které ovšem mohou být skrytou hrozbou v místě, kudy chodí hodně lidí, nebo by mohly napáchat větší škody. Radniční odbor životního prostředí objednal speciální tahové zkoušky 5 jasanů a 1 jírovce. V Záblatí, ve Skřečoni a také v centru Nového Bohumína. Studie odborné firmy z Brna ukáže, do jaké míry jsou schopné odolat například silnému větru, případně zda je bezpečnější jejich ořez nebo pokácení. Stromy k tahovým zkouškám vybírají odborníci na zeleň a tipy dodávají i samotní obyvatelé, všímající si například prasklin v kmeni. Podobně město postupovalo například v parku Petra Bezruče. Výsledky jarní série budou známy do měsíce. Desítky lidí protestovali v polských chalupkách poblíž hraničního přechodu s Českou republikou. Takzvaným pendlerům, kteří dojíždějí za prací v Česku, se nelíbí povinná karanténa pro ty, kteří překročí hranice. Když se vrátí zpět na území Polska, musí na 14 dnů do preventivní izolace. Protestující varovali, že přijdou o práci a nebudou mít z čeho žít. Čeští zaměstnavatelé už avizují, že situace je vážná a budou muset některá místa obsadit jinými lidmi. Podobný protest se konal na hranici českého a polského Těšína. Do česko-polského příhraničí na Karvinsku, Těšínsku a Třinecku dojíždějí za prací tisíce Poláků. 4 živá malá koťata, zřejmě nechtěná, kdo si vyhodil do kontejneru v ulici Osvoboditelů v Novém Bohumíně. Na malá klubíčka v popelnici upozornil strážníky místní obyvatel zavoláním na linku 156. Policisté koťata převezli do útulku v Pudlově, kde se jich ujali ošetřovatelé. Podle nich se zvířata v popelnici nacházela vzhledem k nakrmení jen krátce. Zda přežijí, ukáže čas. Mohli se totiž v kontejneru něčím nakazit. Přes 31 milionů korun Bohumín vrátí nájemníkům městských bytů, vystavil vyúčtování spojené s jejich užíváním za rok 2019. Lidé, kteří mají nedoplatek, si můžou obratem požádat o splátkový kalendář. A aktuálně se odbor správy domů zabývá i potížemi s placením nájmu kvůli dopadům koronavirových opatření. Každé otočení vodovodním kohoutkem, každý radiátor, taky odvoz odpadu, provoz výtahů, úklid společných prostor a další položky. To všechno je vyúčtování. Přestože v době koronavirové může být odloženo, Bohumín už sečetl. My jsme to však ale udělali v tom standardním termínu a ten důvod je jednoduchý. My lidem budeme v sumě vracet asi 30 milionů korun na zálohách. A v tisících případech jsou ty zálohy dokonce vyšší než 5 000, někdy dokonce než 10 000 korun, což zrovna v této chvíli, kdy jsou někteří lidé v potížích, jim může výrazně pomoci. Co se týče předplatků, tak se dostanou k penězům v několika vlnách. My posíláme vyúčtování v dubnu, s tím, že lidé mají v květnu možnost reklamovat a samozřejmě následně, potom květnu, začneme posílat přeplatky. V prvé řadě to budou přeplatky, které posíláme na účet, pak posíláme složenky, které si lidé pak můžou vyzvednout a proměnit na poště v peníze. Toto všechno se odehraje začátkem měsíce června. Drobné přeplatky radnice vyplatí na pokladně odboru v červenci. Nedoplatky se pak hradí do konce 7. měsíce, třeba s pomocí splátkového kalendáře. Vyúčtování letos přijdou 2, to druhé, opravné, je správné. Průměrný rozdíl ve výsledku je pouhá 100 koruna. Je to způsobeno jednak tím, že jsme chtěli celou záležitost urychlit a ty peníze těm lidem poslat v této situaci co nejrychleji. Na druhé straně měnila se spousta sazeb DPH, kdy městský úřad zúčtovává tyto rozdíly v měsíci dubnu letošního roku a z toho titulu se měnily sazby DPH v několika službách. My musíme odečíst u nedoplatku vlastně náklad, který byl zatížený původní sazbou DPH a zatížit ho tou platnou sazbou v měsíci dubnu. Takže byť jsou to rozdíly za loňský rok, musíme zatížit správnou sazbou platnou v dubnu, kdy vyúčtování zasíláme. Platit, ale z čeho? Někteří už pocítili dopady doby koronavirové a prvním nájemníkům naskakuje dluh. Pomoci mohou státní sociální dávky, zejména příspěvek na bydlení. Žádá se o něj čtvrtletně. Úřad práce mimo jiné posuzuje příjem a předchozí úhrady.
Přestože se teď přijímá legislativa, která říká, nelze dát výpověď za neplacení nájmu, tak tam je nebezpečí. A na to bych právě lidi upozornil, že když neplatí, no tak nemají nárok na příspěvek na bydlení. A ke konci roku tam potom je úskalí, že se říká, a najednou do 5 dnů můžou dostat výpověď. Čili pro všechny je mnohem lepší. Zjistím si na úřadu práce, jestli mám nárok na příspěvek na bydlení, a ve velké většině případů je toto možná pomoc státu. Já věřím, že ty dopady všichni společně zvládneme. My jsme zaznamenali nárůst pohledávek v tom měsíci březnu u bytových prostor v řádu 500 000 korun. Bohužel to nebyly jenom pohledávky na nájemném, ale také na službách, takže někteří nájemci nám přestali platit úplně. Mohli se dostat do nepříjemné situace z titulu ukončení zaměstnání, problému plateb zaměstnavatelů a tak dále. Odbor správy domů proto v takové situaci radí ozvat se, popsat problém a hledat řešení včas. Nejhorší je nedělat nic. Vaše město. Vaše zprávy. Od října jsme vám ještě blíž. Nalaďte si v televizi reportáže z Bohumína. Nově vysíláme v moderním formátu DVB-T2. Jsme na stanici LTV+. Přelaďte si. Klasická anténa, kanál 31, vysílač Ostrava Lanová nebo Opava Hlubočec. Je to snadné. Kanál v televizi vyhledáte manuálně nebo automatickým laděním. V listopadu končí vysílání na 59. kanálu DVB-T. Najděte si nás proto v nové síti. Lepší signál, kvalitnější pokrytí na kanálu 31. Vaše město, vaše zprávy. Televizní informační kanál Bohumín. Sazenice do zahrady, pečivo nebo zelenina a textil. Městská tržnice znovu ožila. Už déle jak týden je po měsíční nucené přestávce opět v provozu. Prázdné pulty byly důsledkem preventivních omezení kvůli šíření koronaviru. Hned v prvním možném termínu se vrátili taky farmáři a regionální producenti na známý slezský rynek. Jarní úklid, neplánovaný a hlavně z gruntu, od střechy až pod dlažbu. Než mohla městská tržnice uvítat první prodejce a zákazníky, chopili se jí na žádost města hasiči. Celou zónu bylo nutné před otevřením vydezinfikovat. Na místě se nachází jednotka SDH Šunichl a jednotka stanice Bohumín profesionálních hasičů s výškovou technikou. Naším úkolem je očistit a vydezinfikovat tržnici, aby mohla být znovu otevřena. Postupujeme od zhora dolů, napřed musíme očistit střechu, potom očistíme vnitřek z tržnice a následně celou tržnici vydezinfikujeme. Pro tržnici teď platí přísnější hygienická pravidla. Dezinfekce prodejních pultů probíhá každé ráno. Prodávat se kvůli bezpečné vzdálenosti smí ob jeden stánek. Stánkaři musí mít rukavice, roušku a u pultu dezinfekci. Pečlivě se připravovala taky K3, když po nucené pauze spolu s partnery vracela do centra Bohumína farmářský slezský rynek. Našel se náhradní termín a v podstatě během pár dnů se podařilo všechny ty stánkaře dát dohromady a jak můžete sami vidět, tak dneska se těší velké oblibě, protože je tady k nabídnutí hodně sezónního zboží a takové ty věci, které jsou tady časté a obvyklé a Bohumíňáci jsou na ně už zvyklí. Prodej má svá specifická pravidla, to zkrátka platí. Ano, musíme samozřejmě dodržovat spoustu pravidel, které jsou dána, takže musí tam být rozestupy. Na všech stáncích můžete najít hygienické pomůcky, především dezinfekci. Každý zdarma si může umýt ruce a v podstatě jsou i větší rozestupy mezi stánkařemi, aby se nevytvářely nějaké fronty a nějakým způsobem to fungovalo a všechno se splňovalo tak, jak má. Slezský rynek se koná na náměstí před radnicí zpravidla jednou měsíčně. Nabízí uzeniny, sýry a mléčné výrobky, pečivo a také bylinky nebo sazeničky. O ty byl největší zájem. Určitě jsem jakože ráda, protože aspoň člověk může trošičku jít ven, goro s malýma dětma. Bylo to hodně omezené, že jsme fakt nechodili. Jo, mami mluví. Na to lidé určitě čekali a takže to bude, je to taková pestrá změna. Pro všechny. Už to bylo hodně dlouhé, měsíc a půl. Ono to ještě chvilku potrvá, ale musíme být trpěliví, protože jinak to nejde.
Další slezský rynek K3 spolu s farmáři plánuje už v tradiční den, na středu, jak jsou zákazníci zvyklí, konkrétně 27. května. Dva měsíce bez licitací městských bytů. Bohumín jich musel kvůli koronavirovým opatřením odsunout několik desítek. Teď je bude postupně obnovovat. Od 4. května začne termíny licitací zveřejňovat na webu bohumín.cz. Nabídku volných bytů doplní jejich aktuálními fotografiemi a nákresem půdorysu. I proto, že osobní prohlídky bytů budou s upravenými pravidly. Budou probíhat postupně v menším počtu lidí a pouze dva účastníci na jednoho zájemce. První licitace proběhnou po 20. květnu, opět za zvýšených hygienických podmínek, včetně povinných rozestupů mezi lidmi. Účastník licitace nebude moci mít doprovod s výjimkou odůvodněných případů. Naděje jeho veličenstva, Pán duší nebo knížky Haliny Pavlovské či Zdeňka Svěráka. Jedno z tuzemských vydavatelství darovalo klientům domova seniorů Cesmína krabici plnou knižních novinek. Čas strávený v izolaci kvůli koronavirovým opatřením jim zpříjemňuje také tablet, který Cesmína získala zdarma v projektu Tablet od srdce. O videohovory s rodinou projevila zájem třetina uživatelů. Denně jich Cesmína zprostředkuje až 5. A solidarita přináší i dary v podobě dezinfekčních prostředků, pitného režimu nebo zapůjčení obytného karavanu. Bohumíňák Tomáš Šmeja ho poskytl pracovníkům zapojeným při aktivaci COVID zóny domova. 72 uzdravených z nemoci COVID-19. Takový byl stav na Karvinsku ve středu 29. dubna ráno. Počet vyléčených převýšil množství nakažených, kterých v tu dobu bylo od počátku testování 116. V kraji lékaři a hygienici do středy evidovali 966 nakažených a z toho 349 vyléčených. Od 1. května Moravskoslezský kraj testuje první skupinu z 5000 dobrovolníků. K plošnému testování na koronavirus využívá taky odběrové místo v areálu Bohumínské městské nemocnice. Zájemci se mohou přihlásit pouze elektronicky na uvedeném webu. Registraci další skupiny kraj spustí 7. května. Před 75 lety se Bohumín dočkal osvobození. Německé nacistické vojsko ve městě vyklidilo pozice. Nebylo to zadarmo, mrtvých byly desítky. V lednu 1945 se sem přiblížila východní fronta a Němci zde vytvořili opěrný bod. První sovětský voják vstoupil na území Bohumína 1. května kolem 3. hodiny raní. V archivu jsme našli výpovědi dvou pamětníků, které se ještě nikdy nevysílaly. 1938 obsazení polskou armádou, 1939 obsazení německými nacisty, srpen 1944 nálet spojenců. Mezitím vyštvání mnoha Čechů do vnitrozemí a taky odsun a likvidace místních Židů. Strach, napětí a obavy z toho, co bude dál. I to byla válka. No a jednou mamka byla na polu a letí Německo ně a říkají, že ať honem do domu, že druhý Němec chce babičku zastřelit. Ona pohodila kopačku, letí a babina už pod oknem klečela ruce vzhůru a ten samopal. A ona až ho hlídají, až nestřila. A letila do toho roba. To roba přišel vyšší, jo. Co je? No, že on do ní německy, ona mu neodpovídá. On mu řekl, že každý nemusí umět tu jako u nás německy. A je to starší paní. A hned ho bral, už ho nebylo vidět. A jak byl zatah v Polsce, tak tu těch vězňů jako tahli podél cesty. No a babička vždycky měla postel pod oknem a já v tom okně se dívám. No a teď, babi, co to je? A babi napadají, pojď za zaclon. A to Němci tahli takové mladé, střední i staré. A šel taky dědek a já jsem se právě podívala, on už nemohl. A on ho tu pažbu, a on spadl, tak on zavolal dva, tak ho vzali, u chlebíka v salu spali a on zemřel do rana. Byl na vale pochovaný, dlouho tam byl pochovaný, až ho potom vykopali. A bylo to hrozné. No.
Východní fronta se přiblížila k Bohumínu na počátku roku 1945. Ta blízkost fronty byla opravdu evidentní. Němci začali v Bohumíně zakopávat, vytvořili zde tři obranné linie, nakladli miny do vrbiny u řeky Odry, vytvořili tam vlastně palposty pro kulomečíky, umístili zde dělostřelecké i protiletecké baterie. Od ledna se přestalo vyučovat v bohumínských školách, od března přestala jezdit tramvaj a život v městě utichl. No a toto území, Bohumínsko, potažmo Ostravsko, bylo natolik důležité proto, protože po ztrátě Porúří nacistickému Německu prakticky zbývala poslední průmyslová základna, a to bylo právě to Ostravsko, takže to byl klíčový kraj. Oldřich Halat ze Skřečoně byl členem sabotážní skupiny, která v místních železárnách vyráběla zmetkové granáty. Skupina byla částečně odhalena a Halat v roce 1942 musel na německou frontu. Utekl, dostal se k Angličanům a jako spojař se zúčastnil bojů na západní frontě. O osvobozování Bohumína mu po válce vyprávěla matka. Tady padlo hodně sovětských vojáků i našich. Jestli našich, nevím, ale říkala mi mama, že v hostinci, tam jak byl sál, že tam byla taková jakby malá nemocnice, tam je ošetřovali. No a co umřelo, tak je potom pochovali na tom skřečonském hřbitově. A ty ošetřené a takové ty, kteří byli schopni, posílali na spadek do Ruska. No a tam právě v tom hostinci v Aladu, tam měli, aspoň říkala moje mama, že tam měli hlavně tam ti lékaři, kteří tam, bylo přece jenom vzdálené, že od toho hlavního bojiště a trošku chráněné. A sál je tam dost veliký, takže tam nastavili lůžka a tam je ošetřovali. Nejvíc jich bylo z oblasti Kopitova, který dopadl nejhůř. Dvůr Červín na jeho okraji prakticky zmizel z povrchu zemského. Unikátní fotografie zachycují následky bojů. Po válce se dokonce uvažovalo o tom, že těžce poničený Kopitov bude zlikvidován a zrušen. Tam ty boje byly velice intenzivní a prakticky z Bohumínska jediné pozemní. 19. dubna roku 1945 se sovětské jednotky dostaly vlastně na druhý břeh řeky Olše. Ovšem narazili na velice tvrdý odpor Němců, kteří se zakopali jednak tedy v Kopitově, ale také hlavně u toho dvora Červín. Během těch bojů padlo 47 sovětských vojáků, respektive během osvobovacích bojů na Bohumínsku. Nicméně je jasné, že většina z nich musela padnout právě v této oblasti. Nepočítáme do toho raněné a navíc nevíme, kolik zde padlo německých vojáků. Dle údajů pamětníků jich bylo daleko více, takže myslím si, že odhad ke 100 padlých vojáků jenom na úseku Kopitova je poměrně přesný a blížící se pravdě a svědčí o velké intenzitě těch bojů. Škody se po válce odstraňovaly dlouho. Oběti na životech už napravit nešlo. O osvobození Bohumína mluvíme dnes po zprávách ve studiu B. Za poslední měsíc navzdory opatřením a omezením kvůli koronaviru eviduje místní živnostenský úřad vysoký zájem o registraci nových živností. Doteď úředníci přijali více než 30 podání. Lidé nejčastěji jako důvod zmiňují vznik nových podnikatelských příležitostí či možnost uplatnění různých slev nebo úlev pro aktivní subjekty. Doba koronavirová způsobila turbulentní změny. Podnikatelé nejprve hromadně své živnosti přerušovali. Šlo o více jak 50 případů. Jenže pak stát dodal, že aktivní živnost bude podmínkou nároku na kompenzace. Skoro 30 místních podnikatelů proto požádalo o obnovení provozování živnosti. Bohumínští úředníci nadále aktivně pomáhají živnostníkům s dětmi s vypisováním žádosti o takzvané ošetřovné a také radí, kam se obrátit pro případné získání dalších kompenzačních bonusů. Cyklistika je jednou z mála volnočasových aktivit, kterou teď můžeme dělat bez omezení. Tipy na výlety zákoutími Bohumína a nejbližšího okolí najdete na webu bohumin.cz. Stačí kliknout do sekce Volný čas a cyklovýlety. K nejnovějším počinům patří trasa z Bohumína přes Šilheřovice do Hati, k větrné elektrárně a křížové cestě. Tam i zpět dohromady 34 km. Autorem je Januš Fedák. Náměty zpracovává cykloskupina, která působí pod záštitou radnice. Její hlavní náplní je rozvoj cyklistiky a cyklotras. Atraktivními jsou rovněž úseky podél Olše, takzvaná Bobří stezka nebo trasa zónou s těžbou štěrku na hranici Dolní Lutyně a Dětmarovic, lidově zvaná Industriální stezka. Na kole se vydá i Lucie Balcarová v magazínu Kdo ví, odpoví, dnes po zprávách.
Rouška se stává módním doplňkem. Styloví chtějí být i sportovci, včetně mladé generace. Florbalisté, házenkářky, hráči frisbee a tanečníci, které sdružuje první SC Bohumín 98, mají roušky v barvách sportovního klubu a s jeho logem. Zájemci si je můžou zakoupit v Domě dětí každý všední den od 9 do 13 hodin. Pomohou tak dobročinné myšlence. Výtěžek z prodeje totiž podpoří seniory v městském domově Cesmína a splní jejich přání, ať už jde o denní tisk, audioknihy nebo sladkosti. Otevřením počítala nejdříve v polovině května. Nakonec je všechno jinak. Knihovna v Bohumíně spustila provoz v pondělí 27. dubna, hned jak to bylo po uvolnění vládních opatření možné. Nicméně jde o částečný návrat do starých kolejí. Půjčování knih provází přísná hygienická opatření. Některé služby jsou dál nedostupné. Zavřeno. Tahle cedule visela u vstupu do knihovny přesně 45 dnů. V pondělí v 8 hodin ráno zmizela a pracoviště v Novém Bohumíně, Skřečoni, Starém Bohumíně a Záblatí se otevřela veřejnosti, byť s omezením počtu přítomných osob. Do knihovny pouštíme pouze 5 lidí do dospělého oddělení. To znamená, musí počkat, až je paní knihovnice pustí. Ta má na sobě roušku, má na sobě rukavice ochranné. No a každého čtenáře musíme vydezinfikovat ruce dezinfekcí, takže mu stříkne na ruce. Čekali jste, že první čtenáři dorazí hned ráno v 8 hodin? Čekali jsme, že dorazí hned ráno v 8 hodin. Byli tady, měli radost a my taky, že vidíme po tolika dnech. Přesně stanovený počet lidí bude taky v dětském oddělení a teen zóně hlavního pracoviště plus na malých pobočkách v městských částech. Vždy v jednu chvíli jen 2 čtenáři. Knihovna půjčuje samozřejmě všechny věci prezenčně, to znamená, čtenář přijde, vrátí, půjčí si a odchází, půjčujeme knihy, časopisy, samozřejmě audioknihy, hry, vrácené knihy, potom s nimi pracujeme tak, že jdou do krabice a 2 dny musí být v karanténě, teprve potom se vrací na výpůjční pulty. Už jsem se nemohla dočkat a rána dospat už vůbec ne. Strašně jsem ráda. Už jsem si toho vypůjčila více. Kdyby náhodou. Mám ráda romantické knížky, beletry a takové věci. Takové hodně zamilované. Takže bude co číst? Bude co číst, bude. Knihovna vyzvala čtenáře, aby pobočky navštěvovali výhradně ve stavu, kdy netrpí žádným akutním respiračním onemocněním či teplotou. K vrácení knih mohou využít také speciální box před knihovnou. Část služeb, jako třeba veřejný internet, zatím zůstává nedostupná. V tuto chvíli nejedou žádné hromadné aktivity, to znamená žádné workshopy pro děti, žádné dílničky, zatím neběží ještě ani kurzy. Výpůjčky máme automaticky prodlouženy do konce června, to znamená, že lidé, u kterých úplně nehoří, že by potřebovali nové knížky, nemusí sehnat do knihovny. Knihovna taky vyhlásila amnestii na dříve nevrácené knihy a promine poplatky za pozdní vrácení. Amnestie platí od 27. dubna do 30. června. Sledujeme dění v Bohumíně. Aktuální informace nabízíme každý den. Novinky zveřejňujeme online v informační liště, ve vysílání v síti kabelových operátorů. Sledujte sociální profily naší televize a města, Facebook a Instagram. Radnice zveřejňuje zprávy také na webu bohumín.cz a rozesílá je službou e-info. Vaše město, vaše zprávy. Televizní informační kanál Bohumín. A ještě aktuálně z Bosporu. Adventure Golf otevírá v sobotu 2. května. Bosporka, v pondělí pak lezeckou stěnu a fitness sál. Další zprávy z města na Soutoku za týden. Opatrujte se a na viděnou.
Před 75 lety se bohumínští znovu svobodně nadechli. Konec druhé světové války na Bohumínsku ale rozhodně nebyl snadný. A tohle téma dnes proberu s historikem Tomášem Ruskem. Tomáše, zdravím vás. Dobrý den. Dobrý den. Kdy si bohumíňáci mohli poprvé výrazněji uvědomit, že ta finální fáze války je tady, že se bude dít, že se bude bojovat, že budou možná oběti na životech? Byl to srpen už 1944, kdy došlo k náletu spojenců na Bohumínsko? Pokud bychom se bavili vyloženě o těch válečných operacích, tak to jistě bude právě to dopoledne 29. srpna roku 1944. Toho dne se z italského letiště Foggia vznesl bombardovací svaz 400 amerických bombardérů Liberator. A tyto bombardéry měly za cíl především bombardovat ostravský průmysl, Vítkovické železárny, Přívozské nádraží. Ovšem část toho svazu měla zaměřit také nad Bohumín a měly svrhnout bomby na strategické bohumínské nádraží a Chemičku. Takže tehdy opravdu bohumínáci poprvé zažili bombardování a válečnou operaci. Ty škody nebyly zrovna malé. Máte pravdu, nebyly malé, samozřejmě především bylo poškozeno nádraží, zabezpečovací zařízení, ale například také Masarykova škola, jedna bomba dopadla do kina, no a jedna potom nešťastně také do rohového domu, který se nachází naproti bohumínského nádraží, ve kterém se bohužel také nacházel protiletecký kryt. Tento dům byl zdemolován, dodnes je to patrné, protože původně měl jako okolní domy více pater, dneska je to vlastně přízemní jednopatrová budova. Došlo bohužel i ke ztrátám na lidských životech. Za všechny oběti můžeme jmenovat třeba velmi mladinkou, tehdy Jarmilu Půchovou. Máte pravdu, Jarmila Půchová je pro mě vždycky takovou tváří vlastně těch obětí. Těch obětí bylo opravdu mnoho, desítky. 47 železničářů zahynulo během bombardování nádraží, 19 jich bylo těžce raněno. No a právě v tom protileteckém krytu, který se nacházel v rohovém domě naproti nádraží, zahynulo po dopadu bomby 28 lidí, civilních obětí, včetně tedy 18-leté Jarmily Půchové, která má svůj hrob na Skřečanském hřbitově. To hlavní dění finále druhé světové války na Bohumínsku začalo z kraje roku 1945, kdy se k městu přiblížila východní fronta. Jaká byla tehdy nálada, nebo můžeme zjistit, vysledovat, jaká byla nálada mezi bohumíňáky? Ono záleží, o kom se bavíme. Mezi německým obyvatelstvem jistě stísněna. Bylo patrné, že ta fronta je opravdu blízko. Němci začali v Bohumíně vlastně opevňovat. Vytvořili zde tři obranné linie. Umístili protiletecké baterie na území starého Bohumína. Jedna například stála u kaple za nemocnicí, jedna za Sokolským hřištěm. Ve Vrbině u řeky Odry vytvořili minová pole, udělali tam kulometná hnízda, takže bylo opravdu patrné, že se ta fronta opravdu blíží 7 mílovými kroky. Nad to 18. ledna přestalo vyučování ve školách, od března přestala jezdit tramvaj, pravidelná linka, takže ten život ve městě se prakticky zastavil. Osvobození Bohumína bylo součástí ostravsko-opavské operace. Jak zněl její plán? Původní plán sovětských vojsk byl proniknout na Těšínsko a dobít Ostravu od severu ve směru od Dědic přes Skočov na Těšín. Takže ta hlavní frontová linie by v tomto případě prakticky procházela Těšínskem a Bohumín by se ocitl v té první linii. Ovšem, doba ukázala, že nakonec bylo nutno upustit od tohoto plánu. Proč bylo Bohumínsko a vůbec Ostrava tak klíčovou záležitostí pro obě strany? Historicky ostravský průmyslový region, do kterého spadají Bohumín, byl velice důležitý pro jakýkoliv stát, ve kterém se nacházel, ať už to byla Rakousko-Uherská monarchie, Československo nebo nacistické Německo. Zejména po ztrátě průmyslové oblasti Porúří prakticky ostravská oblast představovala jediný velký vlastně průmyslový komplex, který nacistickému Německu zůstal. Proto to bylo taky tak důležité území. Jsme tedy na počátku roku 1945 a v Bohumíně všechno začíná. Jak vypadaly ty první dny, kdy nastaly ty finální boje? První dny vypadaly tak, že Bohumín byl bombardován, ostřelován vlastně sovětským dělostřelectvem. Na bohumínském nebi se objevily sovětské bitevníky, ale také třeba českoslovenští letci. Takže lidé opravdu pocítili tu tíhu bojů na vlastní pěst. Nejprve tedy formou těch leteckých útoků. Právě zajímavou roli sehráli letci také československé letecké smíšené divize v Sovětském svazu. Konkrétně to právě bylo v okolí soutoku Odry a Olše. Co se tam stalo?
Máte pravdu, dneska si na Soutok vyrazíme na výlet, ale před těmi 75 lety, konkrétně 16. dubna roku 1945, se nad Soutokem odehrál dramatický souboj. Toho dne vyrazili naši letci na úder proti pozemním vojskům nacistického Německa v oblasti Olzy. No a hned při prvním náletu proti těm pozemním cílům se do formace československých šturmovíků, což byly bitevní letouny určené k ničení pozemních cílů, připletly dva německé stíhače Focke-Wulf 190. Zatímco ten první německý letoun se podařilo poměrně rychle zahnat našim vlastním stíhačům, kteří kroužili nad těmi šturmovíky a chránili je, tak ten druhý se přiblížil k jednomu z našich šturmovíků a dokázal na něho dokonce vypálit. Těžce tento letoun poškodil, ten měl vpravdě československou posádku, pilotoval jej slovenský pilot Josef Vidršpán a vzadu za ním seděl palubní střelec, český palubní střelec Richard Husman. Richard Husman byl těžce raněn vlastně, ten útok toho Focke-Wulfu mu roztříštil zaměřovač kulometu a úlomky z něj se mu zaryly do všech končetin i do tváře a vitální orgány byly uchráněny padákem, který měl na hrudi. A on si zachoval ale tolik ducha přítomnosti, že dokázal ještě na ten Focke-Wulf vypálit. Z německého letounu se šlo kouřit a ztratil se kdesi dole, takže předpokládalo se, že byl sestřelen, což o pět dní později potvrdili sovětská pozemní vojska. Sestřelení vůbec prvního německého letounu na Bohumínsku či u Bohumínska, abychom byli úplně přesní, se vlastně objevilo i v knize. Je to tak, protože Richard Husman, ačkoliv těžce raněn, tak naštěstí přežil tento souboj s německým stíhačem. No a posléze dokonce vydal slavný román Nebeští jezdci pod pseudonymem Filip Jánský. Překročení Olše a samozřejmě také Odry u starého Bohumína, to byl klíčový moment. Co o něm víme? Víme o něm to, že samotné překračování se dělo vojáky 3. horské divize sovětských sil. Překračování se dělo od 19. dubna roku 1945 a ze vzpomínek pamětníku z Kopitova víme také to, že to nebylo tak jednoduché. Němci byli velice dobře zakopáni právě v oblasti od Soutoku po Dvůr Červín a podnikli celkem 16 protistečí proti tomu předpolí, vlastně, které si Sověti vytvořili na druhém břehu řeky Olše, takže oni vlastně museli přes tu řeku na třikrát, než se jim podařilo uchytit vlastně na tom břehu směrem ke Kopitovu. Právě u Kopitova a u Dvora Červín proběhly, pokud je mi známo, ty nejtěžší, nejtužší boje. Mimochodem, původní Dvůr Červín, tak jak kdysi vypadal, po těch bojích prakticky zmizel z povrchu zemského. Máte pravdu. Pokud bychom se bavili o pozemních bojích na Bohumínsku, tak zcela ty nejtvrdší a vlastně jediné proběhly právě na území Kopitova a kolem Dvora Červín, který byl velice silně opevněn. Díky vzpomínkám zachyceným Františkem Linkecem víme, že ten dvůr byl velice silně hájen německými vojsky. No a babička Františka Mlinkece, Vlasta Kolčaková, tehdy vlastně se nacházela na tom Červíně, takže byla očitým svědkem těch bojů. Dvůr skončil tak, že na něm byl proveden nálet, možná dokonce těmi československými šturmovíky, československými letci, a propadly se tam střechy. Vlasta Kolčaková byla zachráněna až v noci německým vojákem, což je takové kuriózní, který vyprostil ze sutin toho dvora, který vlastně přestal existovat po bojích na Kopitovsku. V případě Kopitova se po válce uvažovalo jedna z variant jeho obnovy, protože byl velmi vážně poškozen. Tak jedna z těch variant uvažovala i o tom, že Kopitov bude zrušen. Je to tak, byla to konec konců okrajová příhraniční obec. Tři čtvrtiny domů v Kopitově vlastně lehly popelem během těch bojů a náletů, takže se uvažovalo opravdu o tom, že ta obec zanikne a obyvatelstvo bude přesunuto jinam. Nicméně nestalo se tak naštěstí a zejména díky partnerské pomoci města Čáslavy se podařilo Kopitov obnovit. Ono ty válečné stopy začaly už v roce 1938, kdy bylo Bohumínsko obsazeno polskou armádou, o rok později německou nacistickou armádou. A ty průvodní jevy tam byly, i když se o nich tak moc třeba častěji nemluví. Poněmčování, byl tady také pracovní tábor a jistá skupina obyvatel, židovská skupina obyvatel, ta zmizela úplně. Máte pravdu. Jak Poláci, tak Židé zažívali opravdu krušné chvíle, když se Bohumína zmocnili německá vojska. Těch táborů tu bylo dokonce několik. Byl tady Polenlager číslo 32, ten byl zdaleka tím největším polským, dá se říct, koncentračním táborem na území dnešní České republiky. Bylo tam umístěno až 800 polských obyvatel, ti museli vykonovat těžké práce a 104 vlastně z těchto internovaných Poláků také během těchto prací a díky špatným hygienickým podmínkám zahynuli. Dále, jak jste zmínil správně, zde byla početná židovská komunita, ta čítala skoro 500 vlastně
Židům žijících na Bohumínsku. Ti byli hned vlastně v prvních dnech po té, co přišli Němci, odsunováni, přičemž poslední transport vyjel z Bohumína v květnu roku 1940 a v tomto měsíci také lehla popelem vlastně synagoga, která kdyby stála, tak by dneska uzavírala jižní konec a náměstí budoucnosti. Z těch Židů, kteří byli vlastně odvezeni z Bohumína, se jich po válce vrátilo pouze 11 zpátky. Rudá armáda osvobodila Bohumín 1. května 1945. V ranních hodinách sem vstoupil první sovětský voják. Jaké byly emoce, nálady v těch prvních dnech, týdnech a měsících po osvobození? Ty emoce z toho, co víme vlastně od pamětníků a co víme z různých zdrojů, musely být smíšené. Jednak samozřejmě obrovská radost. Přece jenom došlo k osvobození, Němci jsou pryč. Konečně v podstatě válka na Bohumínsku skončila. Z druhé strany zde zůstalo spoustu válečného materiálu, pořád byly břehy Odry a Olše zaminovány, takže muselo proběhnout odminování. Byl velký problém se zásobováním, nebyly potraviny pro civilní obyvatelstvo, takže Národní výbor čelil řadě takovýchto problémů. Čili z jedné strany určitě radost, ale zase velká starost, jak zajistit obživu pro tolik obyvatel. To téma je i po 75 letech stále živé, protože vycházejí pořád nové a nové knížky, a jednak už se vzpomínkami pamětníků a jednak vůbec třeba i historických materiálů. Co dnes můžeme po těch 75 letech v Bohumíně ještě hmatatelně vidět, že je stopou druhé světové války? Tak kdokoliv, kdo by chtěl třeba z toho Bohumínského nádraží kdykoliv vyrazit, tak musí projít kolem toho rohového domu, který teda je pozůstatkem toho bombardování a je snížený. Dále, kdybychom se prošli Kopitovem, zejména podél řeky Olše, tak bychom tam dodnes mohli nalézt například nábojnice. Já pár týdnů zpátky jsem tam nalezl právě takovéto vystřelené sovětské náboje do PPŠ 41, slavného samopal Špagin, nebo do Mosy na Gantu, slavné sovětské pušky. No a právě v oblasti Kopitova, v řečišti řeky Olše, se nedávno podařilo najít rozsocháč, což byla protitanková překážka, která měla bránit Sovětům v překročení řeky. Tento rozsocháč je nyní kopitovskými hasiči renovován a v průběhu tady toho roku by měl být umístěn na návsi jako památník těch těžkých bojů na Kopitovu. I po těch 75 letech pro vás jako pro historiky je ještě pořád co objevovat, třeba i díky těm zmíněným knížkám, které stále vycházejí nové a nové? Určitě je stále co objevovat. Myslím si, že kronikáři a historici už dělají velký kus práce, když zachytili vzpomínky pamětníků, ale myslím si, že ledas, co by se dalo ještě od našich starších spoluobčanů třeba vyzjistit. No a zejména pak si myslím, že spoustu informací určitě budou uchovat také archivy. Jednak v Ruské federaci, ale také v Německu, které by nám mohly objasnit detaily těch těžkých bojů na Bohumínsku a zejména v oblasti teda toho Kopitova. Říká historik Tomáš Rusek, můj dnešní host ve studiu B. Tomáši, děkuji za rozhovor. Také děkuji. Ze studia B zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa. Hezký den a pevné zdraví. Vaše město. Vaše zprávy. Od října jsme vám ještě blíž. Nalaďte si v televizi reportáže z Bohumína. Nově vysíláme v moderním formátu DVB-T2. Jsme na stanici LTV+. Přelaďte si. Klasická anténa, kanál 31, vysílač Ostrava Lanová nebo Opava Hlubočec. Je to snadné. Kanál v televizi vyhledáte manuálně nebo automatickým laděním. V listopadu končí vysílání na 59. kanálu DVB-T. Najděte si nás proto v nové síti. Lepší signál, kvalitnější pokrytí na kanálu 31. Vaše město, vaše zprávy. Televizní informační kanál Bohumín.